našich trubci mají důvod k radosti. Plánuje výročí vítězství našeho společenstva ve volbách. Naše velkolepé vlajkové průvody a mítinky byly zakazovány samozřejmě do hudby. A zkorumpovaná justice pak dělnictvo rozpustila. Ale uvědomělá matka Tomáše Vandase, první dělnice, registrovala nové společenstvo, které je úplně stejné jako to původní. A to nám dodalo sílu a napomohlo velkému národnímu vítězství. Pohleďte do jeho tváře. Patří mezi tu největší berbež. Reakční krasobruslaře. Je velmi nebezpečný a doma hromadí zlato v medailích. Utekl z vězení. Naše ochranné zvody trubců mu jsou již na stopě. Už jsme nemohli prostě mlčet, když jsme viděli, jaký rostou ty preference, a tak jsme se k tomu chtěli po svým, myslím, po alkointelektuálnu vyjádřit. Proč jste jako opozici proti tomu vybrali zrovna svět krasobruslařů? No, protože vždycky každá totalita má vždycky nějakou menšinu nebo nějakou skupinu obyvatel, proti který je zaměřená. Takže jako proč v Německu byli Židi, nebo proč zase byli jako nějaký jiný. Takže prostě tady jsou to krasobruslaři, zlato hromadějí doma v medailích. A takový krásný. A dělníci vlastně jako montérky a takhle. No dobře, to mi obhajujete nějak zpětně, ale mě by zajímalo, kde to vůbec vzniklo. Proč jste si vybrali krasobruslaře? Hospodě na Skácelce. Kluci se opili na Skácelce. V Rokytnici na horách, ale tam jsme to vymýšleli, ale my jsme prostě chtěli nějaký protiklad proti těm jako dělníkům a proti těm, jak bych to přesně řekl, abych nemusel říct takový ty slova. Třeba nácku. No. To jsou ty slova. Tak to jsou ty slova. Vezměte mě krasobruslaři, jsou takový ty jemný, znešený, nepracující. Proti těm holohlavým. Nemají kožený rukavice. Ty samozřejmě iracionální, proč zrovna mohlo to být skupina obyvatel, ale nějaká to... To může být reportérky klidně. A ty krasobruslaři jsou krásně absurdní. Ano. Prosím tě, neříkej ostatním, že mi sem volala babička. Sokol by mě zase přefik. Ona má o mě jenom hrozný strach od té doby, co mi umřeli rodiče, víš. Tobě umřeli rodiče? To je smutný. Moje rodiče byly nejkrásnější taneční pár. A před každou jízdou jsem jim pomáhala zavazovat brusy. Ale ti zpropadení dělníci! Mého tatínka nadspali na 88 hodin dolů. Už nikdy nestoupil na ledovku. A proto jsem se přidal k odboji. A proč jsi k nám přidal ty? No, bože, já teď budu mačkat enter. Ani se neptej, mám na rukou krev. Tady dělalo, prosím tě! Teď si prosrala dva hovory! Nepovolala zase babička. Ne, nevolala! A jak se má náš nový bratr Sokolník? Dál se mohu jí obkat, bude pořád. Ale řekněte mi, co vy? No a kde jdi zde? Nemohu zůstat s námi. Je tu příliš nebezpečno. Váš příběh má šťastný konec. Věříte na to, že se můžou lidi takhle třeba proměnit, nebo že jako není zlo nezvratný? No, ale je tam taková smítka vlastně u té revoluce, že kdo si všiml, tak tam cinkali těma klíčema vlastně i ty trubci. Vlastně převlíkli kabát. Všichni to známe. Takže jako sice dobrý konec, ale... Kopou za obě strany. Klasika. I trošku jako nahořskou. A mi to moc nechutí.
Ty jsi měl dát med, ne? Právě. Jak dlouho jste trénoval to vaše bruslařské vystoupení? Protože jako udržet se v rámci jeviště na kolečkých bruslích není to jednoduchý. Ukaž tu modřinu nějakou. Není, protože... Nemám modřinu. Ty tak ukáže Bára modřinu. No ne, tak vzhledem k tomu, že brusle byly 14 dní před premiérou, tak v těch 14 dnech nějak. No. My jsme hlavně nemohli stejnout hrozně dlouho ty brusle. Oni jsou dovezený z Londýna právě. No. V Čechách nejsou. Proto jsme chtěli apelovat na všechny výrobce, že u nás ano, v Čechách se to uchytí. Je velký odbyt teďka. Zvlášť že to bude poptávka velká. Takže... To mezera v ekonomii. Inline skončily. Mě už psalo takových lidí, že by si na základě téhle hry chtělo objednat, jestli to jen nedistribuju, tak já si asi otevřu obchod. No. Zaplní díru na trhu. No jasně. Dodal, že první repríza je tady ve studiu Y 10. dubna. No, určitě. Takže ježiš, 10. pardon, 10. září. On už je v dubnu, on má ty duben už duben už a ne nervózní. 10. dubna 2009. 10. září. 10. září a možná přijde i Tomáš Werner. No. A to stojí za to. Pozor. A Tomáš Sokol taky. Pro tebe, brácho.